projekt Orel Jednoty Třeš Didras Bike je vlastně moderní forma bike sharingu. Bike sharing znamená, že na čtyřech stanovištích v Třešti jsou dostupná kola pro veřejnost a veřejnost vlastně si je může kdykoliv půjčit. Ten nápad vznikl spontánně, když jsme vlastně někde na Karlíně seděli v létě a koukali jsme právě na ty Rekula, což je vlastně pražská obdoba těch Didras Bike. Nicméně tam je to vlastně placený, tam je to normálně na zámek, je tam nějaký registrační poplatek. My jsme si řekli, že to zkusíme udělat v Třešti. Byla to spíš jako ze začátku taková sranda, uděláme prostě pár kol, zjistíme, co na to lidi. Ale nicméně jakoby třešťáci si to vzali poměrně jako za projekt vlastní. Funguje to tak, že přes sociální sítě a přes městský rozhlas vlastně dáváme nějakou poptávku, lidi se nám sami ozývají a ty kola nám vlastně darují. My pak ty kola jako upravíme, natřeme do modrobílých barev a označíme prostě nějakým jménem. Ty kola pak vlastně putují na stanoviště, stanoviště jsou 4 v Třešti a jediná podmínka vlastně je, že to kolo do 24 hodin se musí vrátit. Didras Bike vlastně vychází dle jména třešského rodáka Karla Didery, který vlastně s tím kolem je spjatý, jezdil vlastně na kole celý život, dokonce je známý tím, že jel do Českých Budějovic na nějakou výstavu králíků na tím kole a toho králíka si vezl někde na nosiči. Takže podle Karla Didery to je to jméno. Dokud prostě lidi na těch půdách budou mít ty stará kola a budeme je dostávat a bude nějaká ta chuť pořád nějakým způsobem to doplňovat aspoň v tom počtu těch 10 kusů kol ročně, tak si myslím, že to fungovat bude.